Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí David Korben. Co nás čeká společně dnes? Svět se změnil. Místo, které jsme považovali za bezpečné, protože konflikty, hrůzy a katastrofy se přece dějí jinde, je najednou místem, kde už se skutečně bezpečně mnoho lidí necítí. Většina z nás si uvědomuje, že se náš poklidný a blahobytný život může rozplynout rychleji, než se kdy zdálo. Proto se také mnoho lidí ptá, na co všechno se vlastně máme připravit. Odkud přicházejí vážné a odkud méně vážné hrozby. A co s tím můžeme ještě dělat, pokud něco ještě dělat vůbec můžeme. Jak se máme zachovat, až se hrozby už nebudou blížit, ale až se prostě dostaví, jak mohou vypadat a co s nimi můžeme. Na to vše se budu ptát jednoho z nejpovolanějších lidí u nás, bývalého náčelníka generálního štábu a současně vedoucího katedry Cevro institutu armádního generála Jiřího Šedivého. Přeji hezký podvečer. Dobrý den. Pane generále, mě zaujalo vaše vystoupení nedávno na besedě o hodnotách evropské civilizace, kde vy jste tehdy prohlásil, že profesor Samuel Huntington měl se svou tezí o střetu civilizací pravdu. A tak se ptám, opravdu dnes žijeme v době střetu civilizací? Já bych řekl, že to není nic úplně nového. Huntington de facto popsal v tom svém prvním článku v roce 1993 ve Foreign Affairs svůj názor na to, jakým způsobem se řeší konflikty mezi jednotlivými skupinami lidí a národy a těmi civilizacemi, a z toho udělal takový závěr, že ten střet civilizace se skutečně odehrává na tom zlomu těch základních kultur, což bylo křesťanství a islám, ale ty další dílčí zlomy jsou ještě i v jiných liniích. A Huntington za to byl poměrně hodně kritizován. V té době taková ta přílišná korektnost nedovolovala se tomu věnovat poměrně z větší hloubky, a proto jsme se ocitli v některých směrech a v některých okamžicích v uvozovkách řečeno překvapení z toho, co se dále ve světě dělo. Ale upřímně řečeno, lidské dějiny jsou dějiny válek, střetů, a pokud se bavíme momentálně o tom, jak se chová islám a jak islám se snaží v té své nejradikálnější podobě penetrovat i Evropu, no tak buďme si vědomi toho, že jsme bojovali s Osmany pod Vídní, takže to není zase nic tak úplně nenormálního. Ty kultury pulzují, co se týká teritoriu, tam zpátky. Problém v současné době je ten, že jsme úplně v jiných podmínkách, používáme úplně jiné nástroje na válčení, které jsou mnohem víc zničující, a to může lidstvo stát skutečně tu jeho budoucnost. Když jste zmínil, že Samuel Huntington byl za svou tezi, za svou teorii velmi kritizován, posunuli jsme se alespoň v tom přístupu a v tom dovolení některým lidem jejich názor, jejich pluralitu, jejich postoj? Ale ano, já si myslím, že jsme se dostali do poměrně reálnější podoby v současné době. To původní téměř automatické odmítání Huntingtonových názorů, a naopak profesor Fukuyama zase byl ten, který propagoval úplně pravý opak, dějiny skončily s rozpadem bipolárního světa, tak přece ta politická reprezentace jednotlivých států se začíná chovat už jinak. A já si myslím, že dnes Huntington je akceptován, byť někteří můžou mít určité výhrady vůči jeho závěrům, které potom později učinil v té vlastní knížce, protože ten původní článek byl asi 2,5 stránkový. Mám takový dojem, ale později napsal celou poměrně obsáhlou knihu na toto téma. Pak logicky nemusí všichni 100% s Huntington souhlasit, ale dnes si myslím, že je jeho učení uznávané. Pane generále, vy jste řekl, nebo respektive citoval jste, že ten základní střet podle Huntingtona je mezi křesťanstvím a islámem, ale vy jste řekl, ovšem další zlomy jsou i v jiných liniích. Tak podívejme se na to, jaké všechny linie střetů civilizací vy vidíte. A tak nás momentálně zajímá ten problém toho zlomu, který je de facto na rozhraní Ukrajina a Rusko, což jsou takové ty, řekněme, ne tak úplně
zásadní linie, ale přesto i na nich dochází ke konfliktům, což může být římskokatolická církev a ortodoxní. Já si myslím, že tady by měly obě dvě církve se dát významnou roli, protože přece ta příbuznost je tak vysoká a tak velká, že bychom neměli po sebe střílet. To si myslím, že v žádném případě ne. Ale to si myslím, že jsou takové ty čáry, které jsou nakresleny na celém světě a vždycky budou nějakým způsobem konfliktní, i když v současné době se dostáváme do situace, že část těch rozhraní je víceméně imaginární, protože tak, jak se mluví o globalizaci, všichni ten termín strašně rádi používají a pořád se omílá z jedné na druhou stranu a neuvědomuje se, že skutečně to všechno začíná právě tou schopností cestovat, předávat informace v reálném čase, předávat informace i cestou třeba televizních vysílání, kdy lidé, kteří jsou chudí, nemají pomalu co jíst, vidí v televizi, pokud se k ní můžou dostat, jak si žijou třeba lidé v New Yorku na Times Square. A to jsou všechno věci, které potom později znamenají úplně jiný vzor pro ta válečná nebo nějaké konfliktní situace. A takže když vidíme ten svět rozkreslený, a tak, jak to i nakreslil právě ten Huntington, tu svou mapku, kterou tam použil v tom prvním článku, o kterém jsem na začátku mluvil, tak ono se to spíše týká prolínání o nich kultur a střety kultur, které jsou, kdyby to se odehrávají třeba ve Francii, ve Spojených státech nebo někde jinde. A to si myslím, že je potřeba vnímat už dneska z tohoto pohledu trochu jinak, než bylo původně řečeno. Pane generále, když jste hovořil o médiích, tak si říkám, zdali vy, jakožto voják, jakožto ještě nedávno nejvýše postavený voják v naší zemi, jestli nevidíte nějaké nebezpečí třeba případného střetu kolem nás, který my ostatní jsme ještě nerozeznali, protože my dostaneme vždy nějakou kost od médií, všichni se jí věnujeme, pozornost všech se jak na tenise podívá za míčkem a možná, že se na druhé straně hřiště odehrává něco důležitějšího, ale my jsme vlastně tomu ještě nevěnovali vůbec pozornost. Existuje něco takového? Tak já si myslím, že dneska se některé věci podceňují, některé se přeceňují. Já když jsem se zmínil o tom zlomu, když už teďka se budeme bavit, Ukrajina-Rusko, což je ta římskokatolická a pravoslavná církev z velší části, tak se dostáváme do situace, že si velmi často prezentem Ruska jako toho největšího nepřítele, který momentálně dneska nás může ohrozit, Selenská aliance přichází s řadou kroků, které jsou buď materiálního charakteru, posílají se někam vojáci jednotky na tu linii a k ochraně před Ruskem, mluvíme o pobaltských státech a Polsku. Ale na druhou stranu zapomínáme na některá nebezpečí, která můžou vznikat a o kterých my dneska se moc ani nebavíme. A to je především ta východní část z našeho stranu polokoule Tichomoří, ve kterém se pomalu rodí jeden velký a obrovský problém Čína, Spojené státy americké. Samozřejmě jsou to dvě supervelmoci, jsou to velmoci, které se chovají úplně jinak, jsou si vědomi své obrovské síly a zároveň i té zničující síly, kterou současně mají, ale špatné zvládnutí vzájemných konfliktů, například v Jihočínském moři, kde už to nebezpečí skutečně bublá, tak to by mělo znamenat, když nic jiného, tak skutečně návrat k té hodně studené válce do budoucnosti. Na druhou stranu, my jsme v minulosti velmi často, a tam hráli roli podle mě v tom negativním slova smyslu právě média, nerozpoznali problém, který se týká té migrační vlny. Nejenom já, ale řada dalších bezpečnostních expertů. Na počátku jsme mluvili o tom, že logicky lidem, kteří trpí válečným konfliktem, mají právo, nebo my dokonce máme povinnost se o ně nějakým způsobem postarat, aby se z toho nebezpečí vymanili a tu těžkou dobu, aby nějakým způsobem zvládli. A tak, jak se to udělalo, to v podstatě nahrávalo proto, aby se v rámci té obrovské migrační vlny, která byla vůbec nekontrolovaná, a kde řada politiků a pracovníků takových té humanitární scény, kteří říkali, musíme akceptovat tisíce a tisíce, desetitisíce a potom 100 000 a dokonce miliony lidí do Evropy. A my jsme zapomněli to, že vlastně bychom měli vědět, kdo k té Evropě nebo do té Evropy vstupuje, takže k nám přicházeli lidé, kteří nebyli absolutně kontrolováni, zejména v té první polovině té migrační vlny.
A s nimi se začala dostávat do Evropy i ta skupina lidí, kteří nemají co dělat a kteří dneska jsou buď iniciátory, nebo jsou to takový ty mentory těch teroristických útoků, anebo stačí jenom, aby prováděli nějaký výcvik nebo radikalizaci těch lidí, kteří už tady v minulosti byli v Evropě. A ten problém migrace, ten je mnohem hlubší a mnohem dlouhodobější, protože tyhle ty chyby, které se dneska v Evropě transformují do těch teroristických útoků, tak ty vlastně mají zdroj už někdy v té době rozpadu koloniálního světa. Kdy Francie, tak jak odcházela z jednotlivých kolonií, tak natahovala do Francie ty tehdy loajální občany těch jednotlivých kolonií, ale nedovedla se o ně postarat. Němci udělali další podobný problém, ten zase, když začala to jejich ekonomika se dostávat do skutečného tempa, potřebovali ty levné pracovní síly, no tak gastarbeiter natáhli z Turecka, Balkánu a z těch nejchudších států, což zase byli lidé, kteří byli z větší části islámského vyznání. A také se nepodařilo integrovat tuto poměrně velkou část komunity, která se nově vytvořila v Německu, do té německé společnosti. To jsou dneska ty no-go zóny, ať už se bavíme o Francii, Velké Británii, Holandsku, Belgii, dokonce Švédsku, Německu a podobně, kde sice ekonomické představy o tom, jak tyto lidi využít, byly poměrně dost velké, ale bohužel ta realizace nakonec selhala a ta situace se vytváří tak, jak se vytváří, takže víme, že řada těch teroristů, co jsou vlastně třeba Francouzi, kteří jsou z druhé, třetí generace. Jestli jsem to tedy správně pochopila, tak jsme v tom střetu a v těch dalších jednotlivých liniích a odnožích pojmenovali ten střet křesťanského a islámského náboženství. Jako dalšími hráči jsme pojmenovali Čínu a Rusko. Pojďme to tedy vzít po pořadě. Začněme. Ano. My jsme zapomněli na ten bláznivý režim, který je reprezentován v Severní Koreji dalším Kimem, který nám vyhrožuje jadernou bombou. Tam je problém podle mě zcela jiný, ale musíme to také brát jako poměrně velký zdroj potenciální nebezpečí. Velký zdroj? Protože je nevypočitatelný? Já si myslím, že protože za A je nevypočitatelný jako osoba a za druhý, že může dojít k nějakému technickému selhání, které může iniciovat potom další odvetné kroky a to může být skutečně zdroj také velkého problému. Ostatně dneska ta retorika, která se odehrává kolem řady pokusů severokorejského režimu, se začíná materializovat v podobě těch demonstrativních odpalů raket přes Japonsko a podobně, což si myslím, že je poměrně hodně riskantní. Když jste to teď tak vyjmenoval všechno, z čeho vy osobně jako voják a jako občan máte vlastně největší mrazení v zádech? Tak to vojenské ohrožení samozřejmě, že především transformuje do té situace, která se dá popsat tím soupeřením Rusko-Severská aliance, případně některé ty státy, které jsou na rozhraní mezi Ruskem a tou naší euroatlantickou komunitou. Já se všem nemyslím, že by tohle to mělo vyústit ve skutečnou válku. Ale na druhou stranu naše slabost a neschopnost vytvořit protiváhu těmi vojenskými strukturami, které jsme podcenili v minulých letech a je to reprezentováno těmi neustálými diskuzemi o tom, jestli budeme mít 2%, nebo jestli budeme mít 1,5%, nebo 1% národních rozpočtů na bezpečnost jako takovou. To zkrátka ukazuje na to, že my jsme si nevyhodnotili, že přece jenom, byť, jak jsem řekl, nemyslím, že bychom měli s Ruskem válčit, protože i Rusové jsou natolik inteligentní, že ví, že taková válka byla i zničující pro ně. Ale zase na druhou stranu naše slabost dává Putinovu režimu určité možnosti toho, co si může dovolit vůči svým sousedům, což se ukázalo například při té akci na Krymu. A my jsme totálně podcenili to, co se stalo v roce 2008, kdy Putin využil té možná trochu naivní představy, jak vyřešit gruzínský problém z Jižní Osetí, kdy tehdejší prezident Šákašvili učinil krok, který víceméně těm Rusům nahrál. Rusové obsadili během několika denní války ten jejich zájmový prostor. Dodneska je to neuznaná část republiky
ale my jsme se to nevyhodnotili. My jsme v podstatě mluvili o různých sankcích, mluvili jsme o tom, že by bylo potřeba s Ruskem jednat mnohem sice tvrději, ale potom asi pravděpodobně ten Obamův režim, který vlastně byl tou vůči silou v jednání s Ruskem, začal Rusko natolik podceňovat a přehlížet skutečné kroky, které Putin dělá, jak uvnitř, tak i navenek, že jsme najednou byli znova překvapení v uvozovkách, když to zopakoval téměř to samý na Krymu a začal destabilizovat východní Ukrajinu. To si myslím, že bychom taky si měli uvědomit. Ale podle toho, co vy říkáte, to vypadá, že s Ruskem není možné partnerství. Rusko slyší na demonstraci síly. To, co jste teď řekl, mi tak to vyznělo. Vy jste řekl, my podceňujeme investice do vlastní obrany a tím pádem Putinovi umožňujeme, aby podnikal kroky. To znamená, že, jak říkám, to není partnerství, to je prostě kdo z koho. Tak ono to je ve skutečnosti, ale vždycky. Když vezmete skupinu dvou lidí, když vezmete rodinu, vezmete nějakou organizaci, stát uvnitř, stát navenek, soustátí, anebo nějakou alianci, tak vždycky si každý hledá tu svoji pozici. A vždycky tu pozici bude do té míry, dokud mu to okolí dovolí. V tom okamžiku se vyrovnají síly a v tom okamžiku začíná normální život. Vy nejste moc romantik. Já nevím, jestli jsem romantik nebo nejsem romantik, ale myslím, že jsem realista. A ono to platí obecně. Pojďte se na to, na debaty, které dneska se odehrávají v Evropské unii. Jaké debaty se odehrávají i v Slovenské alianci. Ale zpátky k té Evropské unii, my budeme mít takovou pozici, jakou si vybudujeme. Budeme tak daleko, jak nám to dovolí například Německo, Francie, anebo i další velcí členové z Evropské unie. To je zkrátka přirozenost, kterou musíme si uvědomit a měli bychom se podle toho chovat. Všecko má své pro a proti a tohle tu rovnováhu si musíme najít. Takže Rusové budou tak daleko, jak my jim to dovolíme. A to je to, co znamená, že musíme mít skutečně kvalitní, dobře organizované a výkonné ozbrojené síly, které v určitém okamžiku řeknou, je dost, dále už nehodláme akceptovat některé vaše výboje, snahy rozšiřovat znova svůj vliv, který jste měli v době Sovětského svazu. Mimochodem například Severoledový oceán a debaty o tom, jestli bude těžit Rusko nebo Norsko nebo Spojené státy americké, Kanada, ty potenciální obrovské zdroje ropy a plynu v tomto do současné doby málo přístupné části světa. Tam si myslím, že Rusové ukazují zcela jasně. Po tom, co jsme zastavili takové ty demonstrativní aktivity v této části, kdy přelitávali strategický bombardéry, proháněli se pod vodou ponorky, případně velké torpedoborce a ukazovali jsme, jak ta část Severské aliance, tak tehdy Sovětského svazu, jak jsme silní a poměřovali jsme tímhletím své síly, tak to přestalo v určité fázi a dnes právě pod tímhletím tlakem, který je dán i mimo jiné i těmi budoucími potřebami zdroje, ať už to je ten plyn a ropa, tak zase se tam objevily zase bombardéry, zase tam jsou ponorky, zase tam jsou velké bojové lodě, které ukazují, že každý si dělá určitý nárok na určitou část. A ta rovnováha to ten problém vyřeší. A proč jsme inteligenti? Já věřím tomu, že jsme inteligenti a samozřejmě a nepodceňuji Putina. Putin je velmi chytrý člověk. Tak se zastavíme na té linii, která bude to linii rovnovážnou. Ale jakmile vytvoříme situaci, kdy budeme ukazovat, že jsme mnohem slabší, tak to pochopitelně Rusko využije. Pane generále, zatímco na jedné straně je řada politiků na Západě, kteří tvrdí, že nejnebezpečnější pro nás v tuhle chvíli je Rusko, tak na druhé straně je zase už značná část názorů politiků a bezpečnostních analytiků, kteří tvrdí, že Rusko se především brání. Že samozřejmě ne všechny kroky jsou obranou, ale to, co vyvolává postoje Ruska a jeho kroky, označuje za trvalý a sílící tlak Západu. Jak to vidíte vy? Je Rusko někdy skutečně
ve stádiu spíše defenzívy, anebo je pořád takové jako agresivní, útočné a zkouší jako dítě, kam až může? Tak ono se říká, že nejlepší obrané útok, že jo. Ale já rozumím tomu, že Rusové se mohou cítit v některých směrech ohrožení. Ať už se to týká té jejich západní části, pobaltské státy, Polsko a celý ten prostor, ale dokonce i Černé moře. To je logické, že Rusové mohou mít určité výhrady vůči rozširování Severské aliance. Na druhou stranu všem je potřeba říct, že si vlastně zavinili Rusové sami. Ještě jako Sovětský svaz, kolikrát Varšavská smlouva vedená Sovětským svazem použila vojska? No použila je, pokud jim tak celkem dvakrát, to je jednou proti Maďarsku v době, kdy v 50. letech se Maďaři snažili vymanit z toho ruského vlivu a podry to bylo 68. A to nikdy Sovětská aliance neudělala. Ta vždycky své vojska poprvé použila mimo vlastní teritorium v době, kdy se řešil problém na Balkáně. Takže ta situace, kdy řada států, ať už to je Polsko historicky, které má velmi negativní zkušenosti s Rusy jako takovými, ale i pobaltské státy, tak mají zkrátka své zkušenosti a ty dějinné zkušenosti přetransformovávají do své politiky mezinárodní nebo zahraniční. A ta zahraniční politika říká, radši budeme součástí té euroatlantické komunity, která sice má své problémy, to je bezesporu pravda, ale pořád to nebude znamenat, že nás někdo bude chtít obsadit vojensky. A to je zkrátka problém, který se Rusku vrací po řadě let zpět a ten způsob, který oni uplatňovali až do toho roku 1989-90, tak ten dnes těm státům, zejména menším, říká, že je potřeba mít určitý distanc od Rusů. Proto jsou součástí Severské aliance, proto je velká část z nich součástí Evropské unie. Dobrá, ale už je, řekněme, od té doby zase 25 let svět někde dál. Už vyvstaly jiné hrozby a jiné střety, o kterých jsme tady hovořili na začátku. Vystačíme tedy pořád s tím vůči Rusku. Můžete si za to sami, vy jste se tak chovali a my jsme teď vůči vám ve střehu. A nebo v současné době je důležité se s Ruskem dohodnout a spojit při společné obraně před třeba jinými dalšími hrozbami, ať už islám nebo Čína? Tak samozřejmě, že bychom se měli s Ruskem domluvit, ale oni ty Rusové taky právě dělají některé kroky, které zase jsou takovým tím varováním před tím, jak Rusko začíná se chovat a snaží se znova dostat do těch hranic, které jsou nebo byly dány tím rozdělením po druhé světové válce. Ale já si myslím, že byť jsem tak trochu teď ty Rusy omlouval, ve skutečnosti je potřeba vědět, že i oni používají jiné metody. Mluvili jsme o tom, že použili armádu, nejméně ve dvou případech, k tomu, aby si upevnili svoje pozice poblíž svých hranic, včetně toho Krymu. Ale viděli jsme, co dělá Rusko na východní Ukrajině. Bezesporu si nemůžeme myslet, že to tam běhají skutečně jenom nějací separatisté Ukrajinci. Víme 100%, že tam jsou ruští vojáci. K tomu je řada už dneska důkazů, které jsou nezvratitelné. Ale Rusko se chová tak, jak mu dovolují právě ty podmínky i u nás. A my dneska mluvíme o takzvané hybridní válce. Ono pořádně nikdo neví, co to je hybridní válka. Ale de facto Gerasimov, náčelník generálního štábu ozbrojených sil Ruské federace, to popsal relativně přesně, zatím asi pravděpodobně nejpřesnější popis. A když se začínáte dělat analýzy toho, co se třeba odehrává na některých územích jednotlivých států, v jednotlivých případech, no, tak je zcela evidentní, že ti Rusové pracují velmi systematicky a používají ty nástroje, které jsou maximálně účinné. Já bych chtěl připomenout, já vím, že spousta lidí nerada slyší, když se začíná mluvit o tom, zda měl být americký radar postaven v Brdech nebo ne. Já si myslím, že to byla naše strategická chyba, kdy jsme nebyli schopni pochopit a tehdejší vedení státu, které bylo reprezentovaný, tehdy myslím, takovým premiérem panem Paroubkem, tak jsme nebyli schopni pochopit, co to vlastně znamená, že to je víc symbol, než jenom to technické řešení toho radaru. Ale tady přece se ukázalo, že ten vliv Ruska je tak silný,
a že dovede tu naši společnost tak silně ovládat, že před několika lety, nebo několik let předtím, než se začal debatovat americký radar, tak tady všichni křičeli, jak Američané jsou naši zachránci, bez Američanů bychom nebyli suverénní po roce 1989. A najednou víc jak 2/3 lidí bylo proti americkým cizím vojákům na našem území, ačkoliv to vůbec pravda nebyla. Vy si tedy myslíte, že to, že nakonec jsme tady radar nepřijali, je důsledkem jakési hybridní války, kterou tady u nás Rusko neustále vede? Je to mimo jiné onen, já tím říkám, ta psychologická operace vedená proti české společnosti sehrála svou významnou roli. Samozřejmě zase nemůžeme říct, že by to bylo jenom Rusové. Přece v České republice existuje určitý sentiment po tom, zda jsou nebo nejsou cizí vojáci na našem území. To je to, co my pořád ještě za sebou tahneme ten rok 1968 a obsazení Československa vojsky Varšavské smlouvy, především Sovětského svazu. Takže i tam pochopitelně, že to něco hrálo, byly tam ještě i další nějaké vlivy, ale znovu říkám, ten přístup a ta změna postojů veřejnosti vůči Američanům jako takovým, to bylo určitě součástí té operace, kterou vedli Rusové proti nám. V té době to všichni odmítali a dneska i v naše zpravodajské služby v nedávné době naše tajná civilní složka, Bezpečnostní informační služba a vojenské zpravodajství potvrdili, jak je Česká republika cíleně ovlivňována ruskými zpravodajskými službami, které jdou pochopitelně používají všechny možné metody, včetně impiv médií, o kterých velmi často se bavíme, ale nejenom zase Rusy, citují se i Číňané a podobně. Ale ty Rusové tady zkrátka cítí pořád, že střední Evropa je pro ně jejich teritorium, které osvobodili po druhé světové válce a mají na ní pořád jakýsi nárok. Pane generále, já nepochybuji o tom, že naši posluchači vědí, co je to hybridní válka, ale vy jste řekl, že nejpregnantněji formuloval Gerasimov. Jaký tedy pojmenoval on, abychom nezůstali dlužni tuto informaci? No, Gerasimov mluví o několika krocích, které ta hybridní válka vlastně obsahuje. Začíná to ovlivňováním například právě těch názorů společnosti. Začíná to narušováním schopnosti a soudržnosti například politických reprezentací. Zastrašování v té vyšší fázi, už je to vysílání různých diverzních skupin, narušování schopnosti funkce kritické infrastruktury státu a končí to potom už použitím skutečně ozbrojených sil, které zase potom klesají až na to poslední dočišťování těch míst odporu nebo center odporu, které na tom zájmovém prostoru jsou proti těm ruským zájmům. Jednoduše od těch skutečně takových těch málo pozorovatelných a těžko identifikovatelných kroků, které velmi často přehlížíme. Mluví se například o takových těch falešných zprávách, které dneska přichází cestou různých zdrojů do nejen naší společnosti, teď je momentálně hodně diskutováno, kdo vlastně ovlivnil americké volby prezidenta. Že dokonce to vypadá tak, že někdo bude zavřen za to, že akceptoval nebo alespoň teda neefektivně bojoval proti vlivu Ruska na volbu prezidenta Spojených států amerických. To jsou první kroky, které ty Rusové začaly provádět už v minulých letech a provádějí dneska, mají mnohem víc zkušeností, než těch zkušeností máme my. Pane generále, moc vám děkuji za návštěvu ve studiu a děkuji za to, že jste nám bez příkraz řekl váš názor na současný svět. Díky za to. Děkuji za pozvání. V příštím díle, který uslyšíte přesně za týden, budeme pokračovat v rozebírání rizik, která nesmíme podceňovat. Povídat si budu s bývalým náčelníkem generálního štábu armády České republiky Jiřím Šedivým, tak, jak jste si u nás zvykli. Přímočaře, normálně a bez zbytečných korektních kudrlinek. Ti lidé, kteří přišli do Evropy, ale nejen ze středního východu, ale také třeba z Afriky, že, kteří přišli z Nigérie a podobně, jo, taky jsem přišel s tím, že tady najednou budou mít možnost žít jako v pohádce. Tak, jak to viděli třeba v těch některých televizích, když měli možnost si podívat na nějaký pořad třeba z Evropy nebo ze Spojených států amerických. Ale to není pravda. Oni zkrátka nejsou schopni, dokonce dneska nemají ani ty lidé návyky, aby pracovali
pět dní v týdnu a 8 hodin. Ty lidé ani nejsou dostatečně vzděláni. A bohužel ten jejich kulturní vzorec je trochu jiný, než trochu možná významně jiný než nás Evropané. Milí posluchači, díky za pozornost. Už víte, na koho se těšit příště. Sejdeme se opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Zatím nám můžete psát své postřehy i nápady na naše facebookové či webové stránky Kupředu do minulosti. Na našich stránkách najdete už odvysílané pořady. Martina Kociánová a David Korben se na vás těší příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.